jedno. Takže přátelé kvalitní zábavy, dámy a pánové, přátelé skvělé muziky a vybrané společnosti, krásný dobrý podvečer. Já jsem velice rád, že vás můžu přivítat tady ze sálu Rock Café na Národní třídě. Dneska teda nebudeme mít koncert, i když muziky se určitě dočkáte. Dneska budeme mít takový večer o povídání. A mým hostem pro dnešní večer je římskokatolický kněz, salesián, hudebník, pedagog na vysoké škole, pastor českého undergroundu, Láďa Herián. Ahoj. Ahoj, Ondra. Já tě vítám, jsem moc rád, že jsi přijal naše pozvání a že jsi tady s námi. Tak, mám na tebe připraveno spoustu otázek. Bojím se, že je to víc otázek, než vůbec jsme schopni probrat a že i ty otázky jsme schopni odpovědět. Ale zajímalo by mě, vypálím to hnedka ze začátku a z ostra, jak je to s vírou dneska v našem světě? A to, když to můžu to říct trošičku komplikovaně. No, rozhodně, to je. Podle mě je to tak, že buď Bůh je, nebo není. Jo? Uh-huh. Pokud bychom se bavili o víře v Boha. Já říkám vždycky, buď Bůh je, nebo není. Může být i může nebýt. Může to, co já prožívám, může to být autosugestce. Ale pokud je, tak tady v tom našem kulturním prostoru, v tom euroatlantickém, tak my tady máme křesťanství, nebo žirokřesťanství, že jo? A podle Bible člověk je prach oživený Božím dechem. Je to prostě hrozně líbí, takový ten biblický mýtus Genesis 2.7 i uhnětl Hospodin Bůh člověka prach země a vdechl v jeho chřípí dech života a člověk se stal živou duší. A mě to prostě mě to fascinuje. Protože to znamená, že člověk se skládá ze dvou principů. Z principu prachu, to je vlastně jako to, co je v nás to pomíjející, co se stane znovu tím kyslíkem a dusíkem a uhlíkem a tak dále, tím prachem. A tím, co je v nás to, co nás přesahuje, co vlastně znamená to slovo duch nebo dech, to, co máme v sobě, to boží, to, co nás spojuje s tím nekonečným, s tím velkým, s tím prostě obrovským. A to máme my všichni v sobě, podle mě. A teďka to různě pojmenováváme. Dneska jsem četl na internetu, že prostě v té době naší, té dnešní té koronakrize, tak lidé hodně chodí za těma kartářkama spolu prostě. Takže všichni to vlastně nějak s tím potřebujeme pracovat a vlastně různě s tím nakládáme. Takže já si myslím, když se ptáš, jak je to s vírou, tak já si myslím, že to je otázka... pro mě není těžká. Pro mě je to vlastně o tom, jakým způsobem to, co nás přesahuje, pojmenováváme. Jakou to máme představu a jak tu svoji představu, jakým jazykem ji komunikujeme. A podle mě jako dělit lidi na věřící a nevěřící, podle mě to není úplně přesné, protože všichni jsme podle mě nějak věřící. A teďka je otázka, jak to pojmenováváme, jak s tím pracujeme. Prostě, no. Mě by zajímalo, dá se v dnešní době vlastně jakoby ještě rozdělovat na věřící a nevěřící, protože vlastně i ten, dalo by se říct, nevěřící člověk v dnešní době se upíná ke spoustě věcem, spoustě internetům, Facebookům, sociálním sítím, nebo hledá v knížkách cokoliv. Ano. Dá se to nějakým způsobem ještě takhle rozdělovat? No, ono se to tak dělá, ale podle mě to je taková trochu specificita České republiky. Protože já jsem žil 10 let v Itálii a tam takové to italsky se řeklo credente, non credente, tam vlastně to člověk neslyší vůbec, takové tady to dělení. U nás to je vlastně takové, jako se říká ateistická zem a věřící a nevěřící a tak dále. Ale vlastně těmi slovy se podle mě popisuje něco, co de facto vůbec tak úplně není, já si myslím. No, protože lidi většinou řeknou, já nevěřím v Boha, ale něco je. Jo? Mně se to prostě hrozně líbí. Mně to přijde skoro jakoby upřímnější to říct, to něco je, než říct věci, věřím v Boha, protože to, věřím, to slovo Bůh je takové prostě dneska už tak jako zpředmětněné, jako hodně vlastně jako, až tak jakoby bych řekl, jako materiální, jo? Že si pod tím lidi něco představují, ale vlastně ono je to něco, co je jako nepředstavitelné. No je to spíš opravdu to něco, nebo to někdo, nebo jak bychom to řekli. A čím víc to pojmenováváme, tak tím tomu děláme horší službu, bych řekl. No. Ty jsi vlastně známý v tom, že jedeš napříč i svojí křesťanskou cestou, tak napříč vlastně i undergroundem.
A vlastně takovým prostředím, který by se mohlo zdát, že vlastně s tím není vůbec slučitelný, jakoby s křesťanstvím, v tom slova smyslu, jakýho všichni ostatní známe a vnímáme, jakoby i v dnešní době. Jak se ti tohle to propojuje, tyhle ty dvě různé vrstvy? A jsou to různé vrstvy? Ano. No nejsou právě. Hm? Jako mně přijde, že vlastně my lidé jsme všichni vlastně tak nějak podobní, jo? Že jak já říkám vždycky, jak jako nás stejně bolí zuby, tak nás úplně stejně bolí duše. Jo? A teďka vlastně hledáme různé jak s tou bolestí naložit, nebo jak s tím pracovat. A, takže třeba pro mě prakticky, tak o mě je známo, že jsem, že my vám šli třeba na festivalech, jo? My vám jako ty bohoslužby. Dokud byl Trutnov, tak jsem byl na tom Trutnovském festivalu takový jeden z těch důležitých duchovních. A když mám jako před sebou kotel tisíce lidí, kteří předtím byli na nějakých pankáčích a teďka jsou zvědaví, jako co tam teda ten farář. A já nemám vůbec problém k těm lidem promluvit, protože my jsme vlastně všichni na nějaké cestě. My všichni chceme být lepšími lidmi, než jsme, podle mě. To prostě jako to není vysada nějakých křesťanů, nebo jako jasně, prostě jsou lidi špatní, nějací úplně OK, ale normální člověk prostě já bych řekl, že vlastně ho, že bych chtěl být lepší vždycky, jo. A teďka chtěl by pro ty svoje blízké prostě být lepší a chtěl by někam prostě jako zpět, že jo? A teďka vlastně já jsem třeba na tom pódiu, sice to je dva metry nad ním, ale vlastně jako kdybych stál mezi těma lidma a já nevidím rozdíl mezi tím mluvit v kostele a mluvit třeba na rockovém festivalu, protože jsme pořád jedni a ti též lidé, kteří máme pořád ty též stejné touhy. A jde jenom o to, jakým, to už jsem říkal vlastně, jakým jazykem je uchopíme, nebo jak jo, protože já tomu rozumím, že někoho pobuřuje, když bys toho zeptal, věříš v Boha. Tak on mi na to řekne, no v toho Boha, co ty věříš, já to já samozřejmě nevěřím. Protože ten člověk bude mít představu o nějakém Bohu, kterého já možná v jeho očích hlásám, ale já to třeba tak vůbec nemám. Tak já vlastně tu otázku po Bohu až tak úplně nemám rád. A když už ji kladu někomu, tak je to vlastně nějakým kontextu, ve kterým vím, že si že to člověka neurazím a vím, že jdeme vlastně, že něco společně hledáme. No. Takže pak tu otázku třeba položit můžu. No. Ano. Nechci ti skákat do řeči, no. Ale zajímalo by mě, může se stát i, že potkáš někoho, kdo tvrdí, že je vlastně nevěřící, je to úplný ateista a ano. V životě by se za to pohádal klidně i třeba do krve, ano. Ale že vlastně z toho člověka jako cejtíš třeba to, že vlastně to není úplně jakoby třeba, já nevím, slepej člověk vlastně ano, k nějakému spiritismu nebo k nějaký víře právě. Ano, já, vlastně takový ti lidé, kteří samozřejmě, že se mi stane, že vlastně se setkám s člověkem, který má potřebu proti mě nějak bojovat, jo. A jenomže vlastně, když někdo říká, že je ateista, a já to respektuji, to je v pořádku úplně, ale většinou to je prostě o tom, že ten člověk neví, co tím slovem říká, jo. Protože vlastně jako ani ten ateismus vlastně není to poslední odpovědi. Jako ten člověk, který říká, že je ateista, to je vlastně taky vlastně určitý typ náboženství, které je ale odpovědi jako předposlední. Jo, na tu poslední odpověď nemá odpověď ani on prostě. To, protože my se nemůžeme lidé jako nějak jako předělat, že máme, narodili jsme se se dvěma rukama, tak si prostě vymyslíme, že budeme mít třeba čtyři ruce. Prostě to nejde jako no. No, já si myslím, že většinou, třeba když lidi říkají, že jsou ateisti, tak jim spíš většinou vadí, oni se tím vymezují proti církvi a vadí jim, co církev dělala v minulosti a vadí jim třeba, já nevím, co údajně v jejich očích dělat dneska a vadí jim třeba, jak se staví, já nevím, k homosexuálům a tak dále. Jo, a tak vlastně oni, jako na odrazem toho řeknu, já jsem ateista, ale
Ve skutečnosti mají prostě oni svoje nějaké, podle mě, jako vlastní náboženství, ale to je hezké, protože člověk nemůže být, nemůže prostě nepracovat s tím, co ho přesahuje, protože všechny nás něco přesahuje, prostě, no. Ty jsi mi docela nahrál teďko, mě by zajímalo. Myslíš si, že existuje třeba nějaká věc, kterou, budeme se bavit teďko o křesťanství, kterou třeba křesťanství i v dnešní době těchto těch ateistů a nevěřících a věřících, co vlastně jakoby dalo něco společného do dnešní doby, jakoby i těm nevěřícím, i těm věřícím? Něco, podle čeho vlastně jakoby nějakým způsobem žijeme, nebo nějakým způsobem, i když já řeknu, že jsem největší ateista na světě, tak vlastně stejně plním něco tímhletím směrem. No, já bych odpověděl, před několika lety tady byl Dalaj Lama, a na Hradčanském náměstí Martin Bursík s Kateřinou, svou ženou, tak uspořádali tam vlastně jako setkání s lidmi. A ten jedna, pak byla vlastně jako dotazy prostě na toho na Dalaj Lámu a teďka jedna paní z toho asi 30-hlavého davu tak prostě řekla, jestli by nemohl jezdit tady častěji nám vyprávět o buddhismu. A on na to tehdy odpověděl, což já úplně přesně tomu rozumím, jako kdybyste mě tady do České republiky zvali na nějaké neurologické kongresy, tak rád přijedu. Tomu já rozumím, protože to je zajímavá věda, tady to neuroplasticita a tak. Tak rád přijedu, ale vy tady máte křesťanství, vy rozvíjete křesťanství ve vaší kultuře. A to je vlastně ono, že vlastně ta naše kultura. My máme třeba tady takovou kulturu lidských práv. Lidská práva, o těch bychom nemohli mluvit, pokud bychom neměli prostě jasný koncept lidské osoby, která je prostě jako nestizitelná a tak dále. Že jo. A vlastně tady to, že my máme tady tento... Že máme vůbec tento slovník a že máme vlastně tady tento stav věcí, tak to vlastně jako je díky křesťanství prostě, jo? Že vlastně my už si to neuvědomujeme. Ale je to vlastně, teda nějaký to desatero, který je v nás jakoby svým způsobem zakořeněný za celou dobu trvání Evropy? Nebo... Já si myslím, že desatero, že to je vlastně něco, co je přirozené člověku a co i člověk, který není nějak jako křesťan nebo žid, protože desatero je původně židovská věc, tak vlastně i ten člověk cítí, jako, že prostě zabít někoho, že to nejde, že to ukrást, je že to prostě je něco obecně lidského, co jenom ten biblický text jakýmsi způsobem uchopil. A pak ještě navíc, co je potřeba říct, my třeba říkáme desatero, a vlastně to ale tak trochu je vytrženo z kontextu, protože vlastně úplně původně ono to takzvané desatero je v knize Exodus ve 20. kapitole. A to, co je, není to jenom těch 10 jakýchsi jako holých příkazů, ale je to vlastně jako 10 nějakých témat, bych řekl. A ta témata jsou uvedena takovou preambulí, která je vlastně stejně důležitá jako to takzvané desatero. Uh-huh. A ta preambule zní, já jsem Hospodin, váš Bůh. Nebo já jsem Jahve, to je vlastně to boží jméno, to je ten, který je pro mě. Pak se tam ještě jako bude definovat, že to je milující, jo. Já vám říkám tato slova, já jsem vás vyvedl z Egypta. A proto vám říkám tato, z egyptského otroctví, proto vám říkám tato slova. Takže vlastně jako to takzvané desatero, smysl toho je vlastně jako... jakoby ukázat člověku, jak má zůstat svobodným, jo. To je vlastně cesta ke svobodě, prostě, no. Já když to vysvětluji tady toto studentům, tak třeba jim říkám, když jedu po dálnici autem 130, tak je to jako docela nebezpečná záležitost, když jedeme všichni tou 130. Ale pro nás všechny platí nějaké předpisy. A když my ty předpisy dodržujeme, tak vlastně jsme i v tom nebezpečném prostředí svobodní. Že? Kdyby si někdo prostě usmyslel, že bude jezdit proti směru nebo že bude jezdit na červenou, tak vlastně všechny jsme svobodní. A to takzvané desátero je něco podobného. Vlastně pokud nějaká společnost
některý z těch principů nebo z těch témat vlastně poruší, tak se stane nesvobodnou. Jo? Mm-hmm. Třeba komunismus, tak ten jakoby chtěl osekat vlastně toho Boha od člověka a vlastně jako pak jako člověk se stal vlastně něčím, co se dalo snadno ovládat, protože už to jako nebylo v plném smyslu člověk prostě, no, když neměl ten náboženský rozměr. Tak to je prostě, no. Zajímavý. chtěl bych se zeptat dál, vlastně existujou, ty máš neuvěřitelné množství různých aktivit, ať už je to učení, ať jsou to přednášky, koncerty, nebo různý navštěvování festivalů a kázání. Jak to zaprvé všechno stíháš a jak moc se to jakoby omezilo teďko zrovna v téhletý době koronaviru, nebo máš možnost nebo třeba i nějakého internetového vysílání, nebo děláš, zapojil jsi se i do tohohle toho streamování a těch sociálních sítí přes tuhletu dobu karantény? Jo, tak já jsem farní kněz, že jsem teda kněz, jsem sice kněz, ale to je vlastně obecné pojmenování. Kněz, který má farnost, tak je farář a ten se stará o lidi, co chodí do toho kostela nebo co žijou na tom území té farnosti. Já jsem kněz, který je učitel, a tak já to mám trošku jinak a taky jsem vězeňský kaplán. Tak samozřejmě, jak když mám normální provoz, tak to mám asi tak, že mám tak jako zhruba rok dopředu všechny víkendy obsazené a zhruba tak dva, i někdy víc měsíců dopředu obsazené večery, obsazené ty dny, tak to tak mám jako no. Tak to se samozřejmě změnilo radikálně, jo. Ale chybí ti to? Nemáš moc času? No, mně to vlastně ani nechybí, jako, jo, protože tím pádem se mi uvolnil prostor jednak na to, co všechno jsem neměl hotové, protože on ta korona krize netrvá až tak dlouho zatím, že to je vlastně, já nevím, měsíc za něco. A takže jsem mohl jsem dodělat spoustu restů, mohl jsem dopsat věci, které jsem nasliboval, že jo, a zároveň vlastně s tím, jak plno věcí najde, tak se jako objevilo plno věcí nových, jako třeba tady teďka, jak tady spolu sedíme. Tak já jsem už byl na více takových debatách, ale taky prostě máme, my teďka ve škole budeme mít konferenci, kde budu mluvit videokonferenci, pak máme, už jsem byl na jiné konferenci, máme výuku přes internet, že jo, když jsem ten učitel, a vznikly takové různé iniciativy, třeba v Fortna EU, to je vlastně taková, to je vlastně karmelitánský klášter, který se jmenuje Fortna a na jeho stránkách prostě pravidelně zveřejňuje kázání promluvy několika kněží. Tak já jsem prostě jeden z těch, co tam mluví a takže já se opravdu jako nenudím a mám takový pocit, jako čas, že bych měl jakoby víc času, tak asi nemám takový tlak, jak normálně mám, ale až tak jako, že bych měl jako hodně nějakého volna, tak to vlastně nemám. Tak no. Mě by zajímalo, já teda už jsem slyšel kytaru, ta už hrozně bych chtěla hrát, tak jí bychom jí mohli dát za chviličku možnost. Já bych se chtěl ještě zeptat, protože pak už tu otázku nedoženu. Ty jsi tedy vězeňský kaplan. Mě by ještě zajímalo, když to takhle poslouchám, jak je to vlastně třeba v tom vězení a co se týče třeba nějakého pokání nebo nějakého černého svědomí a takových věcí, protože si dokážu představit, že tě osloví i lidé, kteří by v normálním životě na svobodě třeba vůbec by s tebou třeba ani nemluvili. Ano. To je krásná otázka a je na ní jako těžká odpověď. Když někdo něco... vlastně ten kaplan, pokud ti lidé mi sami neřeknou, co udělali, tak já se jich na to neptám. Většinou ti lidé o tom moc nemluví. Mnohdy se za to asi stydí, nebo prostě... jako lehčeji to řeknou ženy než muži, jo. A protože teďka momentálně pracuji ve dvou ženských věznicích.
je to smutné. Je to opravdu smutné. A to, že ten kaplan, že s těma lidma může promluvit, tak je to, pro ně je to podle mě hodně a pro mě je to taky hodně. Je to vlastně, nevím, jak bych to... Třeba já teďka mám takový bezprostřední zážitek z minulého týdne. Já normálně pracuju, že ve škole, já jsem učitel a pracuju prostě jako s mladýma lidma, se studentama a ti studenti, s kterýma já pracuju, tak mají většinou tak 20 až 25, někdy trochu víc let, ale řekněme 20 až 25. A teďka já jsem prostě v tom vězení a bavím se tam prostě s holkama, které vypadají úplně stejně jako ty studentky moje. A když se třeba usmějou, tak nemají třeba zuby. Že jsou to feťačky, jo. A teď ty holky zápasy prostě s tím, jak se vlastně dostat z těch drog, to je prostě tak strašně těžké, jako jo. Nebo třeba někdo někoho zabil a jak žít s tím, když jsem někoho zabil, třeba i svého blízkého. To jsou vlastně strašně těžké věci, na které jako... Těžko existují nějaké lehké recepty, prostě. Rozumím, rozumím. Láďo, já tě nebudu trápit tohle těžkou otázkou, mně to je jasný, že to zrovna... Já jsem vděčný za ní, to je krásné. děkuji. Beru to jako pochvalu. Prosím tě, my bychom hrozně tě chtěli poprosit, aby si nám taky zahrál písničku, protože o tobě je známo, že jsi hudebník, jsi vlastně i pastor českého undergroundu a všichni tě jako muzikanta znají. No, tak jsme tě chtěli poprosit, jestli by si nám tady přikáč, takhle pomůžu. Já jsem takový muzikant amatér. Já vždycky říkám, takže amatéři nemají čas zkoušet, ti mají prostě jiné. Tak já, i když bych rád u té kytary seděl pořád, ale vlastně jako bohužel to nejde. No. A tak amatér to má zase s láskou a od srdíčka, ano. A to je to důležitý. Takže já zahraju Green Day. Uh-huh. Ta písnička se jmenuje 21 pušek. A je to o tom, ten refrén je, pojďme prostě vyhodit ty pušky a zvedněme spolu k ruce k nebi. A mně prostě přijde, že to je hrozně... Ta písnička jako má strašně hezký text a já jsem ji už několikrát hrál na pohřbu a vlastně vždycky ta písnička se těm lidem líbila, no, že vlastně tak já ji zahraju. Ne jako, že bych to bylo tak na pohřbu, ale ta písnička je krásná, no, ale pusťte si raději pak v originále, až já ji dohraju. Do you know what's worth fighting for? When it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain wait out the fright and you look for a place to hide? Did someone break your heart inside? You in ruins. 21 guns, lay down your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky, you and I. When you at the end of the road and you lost all sense of control, when your thoughts have taken their toll, when your mind breaks the spirit of your soul,
Your veil walks on broken glass, and a hangover doesn't pass. Nothing ever built to last. You're in ruins. 121 guns bleed on your arms. Give up the fight. 121 guns threw up your arms into the sky. You and I. Did you ever live on your own? When you burned down the house and home, did you stand too close at the fire like a liar asking for forgiveness from the stone? Si tam musíte přimyslet solo. Je to taková sáhodlouhá píseň. When it's time to live and let die, and you cannot get another try, something inside this heart has died. You're in ruins. 121 guns lead on your arms. Give up the fight. 21 guns threw up your arms into the sky. You and I. Tleskem, myslím si, že kdyby tady byl plný sál, tak tady všichni tleskají teďko. No, Láďo, moc krát děkujeme, to byla první písnička. Já jenom pro ty, co se nám připojili až teďko, tak dneska jsme tady v Rock Café a zpovídáme tady římskokatolického kněze Salesiána a pastora českého undergroundu Láďu Heriána. Jsme moc rádi, že seš tady. A já budu pokračovat v našich otázkách dál, všetečných. Já, když jsem si o tobě četl teďko, tak jsem zjistil, že vlastně ty si to měl, mně přijdeš jako takovej dvojí agent téměř, protože ty si vlastně v mládí studoval stavařinu, ale do toho si vlastně ještě na tajňačku studoval vlastně filozofii. A stal si se vlastně i na tajněčku si studoval i teď to řeknu blbě určitě. Byl jsem tajným řeholníkem. Byl jsi tajným řeholníkem, to je tak. Ano. Mohl bys nám o tomhle tom něco povyprávět, jak to šlo vlastně skloubit dokola s komunismem, se školou a s tím, že vlastně na tajněčku studuju něco takového a stávám se vlastně tajným řeholníkem. Mně to přijde úplně románový totiž. Teďka 13. dubna jsme slavili 70 let od takzvané, tuším, křišťálové noci, se tomu říkalo, kdy byla provedena akce K, to bylo 13. dubna v roce 50, kdy komunisti přepadli všechny mužské kláštery a všechny ty řeholníky vlastně svezli, ty internovali je takzvaně a postupně je propouštěli a na mnohé z nich prostě jako ve vykonstruovaných procesech odsoudili a vlastně všechny ty do vězení a všechny ty řády prostě šmahem zakázali. No a když ti spolubratři z těch vězení postupně byli pouštěni, tak oni už v tom vězení prostě jako se organizovali a potom vlastně jako tajně prostě jako žili jako ten řeholní život mnozí dál. Třeba Salesiáni to dělali tak někteří, že žili, oni museli být ve výrobním procesu, že jo, jako prostě nic jiného nemohli dělat, jako dělníci pracovali, tak stavěli přehrady a bydleli vlastně v Maringoce spolu a byli vlastně řeholní komunita
tajně a ve skutečnosti jako oficiálně byli prostě dělníci na přehradě. No a vlastně a tajně potom taky začali pracovat s mládeží, že jo, a to přineslo prostě plody v tom, že se začínali objevovat mladí lidé, kteří chtěli být tajnými řeholníky. No a v roce 68, když byla ta obleva, tak mnohým z těch řeholníků, oni ty řády nebyly povolené, ale vlastně bylo těm řeholníkům, kteří byli kněží, tak dovoleno dělat faráře, protože jako to se mohlo prostě, že jo. A u nás na vesnici byl jeden takový starý pan farář, který byl vlastně původně salesián. A když mi byl asi 16, tak já jsem ho vyhledal, už byl potom jinde, a řekl jsem mu, že bych chtěl být knězem. Jsem cítil prostě jako potřebu, tak touhu potom být knězem, a já jsem vůbec netušil, že existují nějací tajní salesiáni. A on mi řekl, budeš knězem, ale tajným. A zároveň byl prostě profesorem tajným, profesorem filozofie. A vlastně já jsem žil na Ostravsku a on mě postupně seznámil s takovou skupinou mladých tajných salesiánů. Takže ten směr byl, abychom my tajní řeholníci měli oficiálně vysoké školy. Takže jsem vlastně dělal stavební fakultu, ale ve skutečnosti můj druhý život, ten tajný, tak byl, že jsem tajně studoval filozofii a teologii, abych byl tajným knězem. A to mělo takové různé podoby, že jo. Jedna ta podoba byla, že jsem jezdíval tady za tímto profesorem filozofie a on mi přednášel prostě face to face. Druhá podoba byla, že jsme byli jako skupinka mladých salesiánů a jezdili jsme, většinou to byly nějaké fary, kde byl vlastně ten kněz salesián, který oficiálně to byl diecezní kněz, a za náma na víkendy a přijel tam prostě profesor a přednášel nám. A třetí ta modalita byla, to bylo v Brně, že se v nějakém bytě prostě zhromáždila skupina 30-40 lidí a přišel ten profesor a přednášel v tom bytě. No. Teďko mě napadlo, dalo by se říct, že i třeba tvoje sympatizování s undergroundem českým mohlo vzniknout i v téhleté fázi, kdy vlastně ty jsi tajně vystudoval. Ten český underground byl vlastně taky tak jako na pomezí toho, co je a není, a bylo to takový jako zakázaný. Může se stát, že i třeba tahle paralela k tomu tě vlastně dovedla? To je hezká otázka, ale to bylo až později, jo, všechno. Že já jsem potom emigroval, že jsem v Itálii, pak jsem se vrátil do České republiky a žil jsem 5 let v Českých Budějovicích a v Budějovicích jsem přišel do Prahy a jedna moje kamarádka Ilonka, ta vlastně v tom undergroundu jakýmsi způsobem zasazena byla a ona mě vlastně tady seznámila s těmi lidmi, kteří byli v Praze. A já vlastně jsem, mohl jsem tak trochu sdílet tu zkušenost teda za totality, že jsem vlastně jako žil v podzemí, která byla jako hodně jiná, ale to určitě, to pro mě to bylo důležité, ale my vlastně tehdy, my jsme se nesměli stýkat s nikým z disentů a ani vlastně s jinýma my jsme ani o sobě nevěděli třeba nějaké jiné, věděli jsme, že nějaké jiné, ty ostatní řády, že taky žijou tajně, ale vlastně jsme ty lidi neznali, protože bylo všechno strašně nebezpečné. Jo? Třeba ten underground, oni byli takový, oni říkali, my si budeme žít po svém a dejte nám pokoj, ale oni se vlastně jako až tak jako neschovávali, ale my jsme se schovávali, protože my jsme dělali s dětma a my bychom dostali do průšvihu ty děti a to byl takový prostě jiný typ podzemního života, bych řekl. No a já jsem se ale stýkal s jedním knězem, který vyráběl samizdat a dvakrát byl za to odsouzený, Patr Hložánka, který seděl právě taky s Martinem Jirousem a s Václavem Havlem ve Valticích a tak mi o tom vyprávěl a Martin Jirous dokonce napsal jednu báseň v Labutích písních tady o tom knězi. Vězenští psi na dvoře ví, radím slouží Eucharistii. Jo? Takže já jsem, že jo, plastiky jsem znal z pásku, že jo? Ale vlastně jako já jsem tu kulturu, a teď jsem slyšel ze Svobodné Evropy, ale já jsem ty lidi neznal. No? A až teprve, když jsem přišel do Prahy, to bylo v roce 2002,
tak asi tak od roku 2003 teprve jsem jako začal s těma lidma poznávat. No. Ale to byl, vlastně bylo zajímavé, že jednou divadlo Sklep, tak oni slavili taky nějaké výročí a Olga Dabrovská, režisérka, natočila o nich film a já jsem v tom filmu taky byl nějak zaangažovaný a potom jsem byl na premiéře toho filmu, to je asi tak 5 let, a byla tam taky Dana Němcová, a tak jsem se jí ptal, jestli se znali tady s těma sklepákama, a ona říká, ne, my jsme vůbec o nich nevěděli. A to bylo vlastně taky vlastně underground, to divadlo Sklep, že jo? Protože všechno, co se dělalo mimo ten oficiální rámec, tak bylo všechno vlastně jako postižitelné, trestné, že jo, špatně. A tak jsem si tím, já jsem si tím uvědomil, jak byla vlastně, když se řekne za totality, to, když se řekne underground, tak to byla ta parta lidí, to slovo vlastně jako vymyslel Ivan Martin Jiroz, že, on to definoval a vlastně bych řekl, že tou váhou té své osobnosti on to nějak jako i jakoby zosobňoval, jo, ty hodnoty toho, ale pak bylo ještě jako spousta jiných skupin, asi, nebo určitě, stejně tak, jako byla spousta jiných řeholních řádů, třeba v tom církevním ránku prostě, které se vůbec neznali, ale vlastně to podzemní prostředí bylo strašně živé, jo, a to se prostě jako, to bylo hrozně hezké, no. Co tě vlastně k tomuhle tomu prostředí jakoby nejvíc přitáhlo nakonec, nebo jak se stalo to, že jsi vlastně takhle jakoby zakořenil v tom českém undergroundu a ty seš jako jasně postava spojovaná s českým undergroundem? No, já si myslím, jako že... Co bylo jakoby ta láska, která tam vznikla, vlastně proč? Ano. To musí tak trochu všechno uvést na pravou míru, jo? Dobře. Jako první věc je ta, že já opravdu, já jsem tam našel něco, co jsem nikde jinde nenašel, po čem jsem vlastně nějak já bytostně toužil. A to pokusím nějak jakoby popsat. Já jsem kněz a řeholník a tak dále. A já pocházím ale z rodiny, kdy moji rodiče jako byli sice pokřtění, ale nechodili do kostela, nevedli mě k tomu. Ta část rodiny, ve které já jsem vyrůstal, tak ta vlastně nechodila do kostela. Pro ně to bylo úplně cizí, že jo? Tak já jsem v tom opravdu byl takový exot, jo? A teďka já jsem se stal tím tajným řeholníkem. A ti moji spolubratři, tak ti byli všichni z těch křesťanských rodin, nebo z těch křesťanských rodů, že jo? Prostě dost často to i ti jejich příbuzní, nebo aspoň rodiče o nich věděli, že jsou řeholníci, že o mě prostě moji rodiče to vůbec netušili, že žiju ještě nějaký jiný život. A teďka jsem... Já jsem byl tak vlastně tak vždycky jako trochu tak jakoby v tom, ale zároveň jsem byl vždycky tak trochu někdo jiný. Jako to je dané tím původem a to prostě si jako nevymažeme. Jo? A měl jsem třeba dlouhé vlasy a já nevím, no. Nezapadal. Jako prostě jsem, ale ne, že bych byl nějaký prostě horší, nebo, ale prostě byl jsem, poslouchal jsem třeba Big Beat, to je většinou málo kdo poslouchal, prostě byl jsem úplně takový trochu jiný. No. A teďka, když jsem, tak já jsem najednou vlastně, když jsem přišel do toho undergroundu, tak já jsem najednou pocítil, že jsem jakoby nějak, ta jakoby nenaplněná, stránka té mé osobnosti najednou našla něco, co mě fascinovalo. Mě prostě to prostředí fascinovalo. To jsou tím typem té své spirituality, té duchovnosti, té hloubky, té autenticity a tak dále. Samozřejmě, že vlastně jako v té době, tak to jmenovalo se to underground, ale to byl už anachronismus, že to se jenom tak jmenovalo. A já jsem tam neměl vůbec, vždycky třeba lidé si myslí, jako že jsem pronikl do undergroundu, abych to tam, já nevím, ano, to bylo úplně špatně, jsem tak vůbec neměl, já jsem vůbec tam nechtěl dělat žádného kněze, já jsem jenom tam prostě chtěl být, prostě, protože ta muzika, mně se to prostě líbilo, že jo, poezie a tak dále. A
I krásné vztahy, jo, to bylo fakt nádherné, no. A najednou prostě Martin Jiros mi řekl, neděle, že jo, tak byl nějaký festival, si pamatuju hru Pšících u Jihlavy to bylo, ještě nějak jinak se jmenuje to město. Byl takový jako zámek, v takové vesničce, kde byl festival, který dělal Erik Frisch, už bohužel zemřel, konec léta takzvaný, tak Martin mi říkal, tak je neděle, tak udělej mši. Mě by to jako nenapadlo dělat pro ty lidi mši, ale tak na parkovišti jsme měli mši, kde bylo asi třeba 15 lidí a z těch 15 lidí pak to se tak jako vyvinulo, že pak už to bylo třeba postupně víc a víc lidí, až to bylo třeba i přes 100 lidí a tak. A vlastně se to tak vyvinulo. No. Ale vlastně jenom... Vlastně ten underground vždycky měli mezi sebou nějakého kněze, jo? Uh-huh. Byl takzvaný Bohoušek Kolář nebo Svátě Karas, takže byl jako duchovního. Protože to bylo takové duchovní hnutí. No a teďka ten pastor undergroundu, jo? Tak to vzniklo tak. Jak to je? To je tak, že vlastně já jsem se jako velice zkamarádil vlastně s Martinem a s Dášou Vokatou, to byla vlastně jako jeho partnerka, se kterou on žil, ale on zároveň miloval i svoji ženu Juliánu a ta Juliána měla ráda tu Dášu a byla ráda, že se vlastně o toho Martina někdo stará, protože asi Martin těžko by mohl žít tam v té staré říši u Juliány. No a teď jednou jsem prostě říkal, no, že nemám žádnou farnost, já jsem byl ten učitel, že jo. A Dáša říká, teď ty jsi naše farnost, jo. No a pak to nějak jako možná řekla jako v nějakých novinách nebo tak. A vlastně se z toho stalo takové to, že jsem ten pastor undergroundu, ale já jsem tak sebe jako nikdy nepojímal, protože mi prostě přijde, že to pojmenování, že vlastně, že to je hodně jakoby zavazující a že to úplně jakoby tehdy nevystihovalo tu moji přítomnost tam, jakože já bych jako tomu, jsem jako nebyl asi schopný tomu dostat, jo. No a pak to mělo další takovou fázi, když umřel Martin, on umřel v roce 2011, umřel v listopadu on a pak umřel Václav Havel v prosinci. Takže vlastně už je to skoro 9 let, co Martin umřel. A ono se to pak jako to společenství jako vyvíjelo ještě vlastně jako nějak dál prostě. Já bych řekl, že Martin tou svojí osobností, on jak to definoval, tak on to i jako představoval. On byl prostě člověk hluboce věřící, byl to člověk velice velkorysý, otevřené srdce. A tou jeho smrtí, tak mně prostě přijde, jakože tady toto vlastně jako najednou postupně začalo mizet, tím, jak i tam prostě přicházeli prostě jiní lidi. A vlastně třeba to, že se rozpadly plastici na dvě plastiky, jo, to by se za Martinova života podle mě jako nemohlo stát. To by nemohlo nastat podle mě. Jako, no. Láďo, nezlob se, zjistil jsem tady z režie, mám pokyn, že už jsme zase strašně dlouhý. Mohli bychom tě poprosit ještě o další písničku, když takhle hezky mluvíme teda zrovna o muzice. Tak to, kaže, ti tady zase takhle ti pomůžu. Tak já bych tě poprosil ještě zase o jednu písničku. Ano. A vymysleli jsme ještě jednu takovou hezkou věc. Vy během téhleté písničky budete mít možnost, pokud koukáte přímo a živě s námi tady z Rock Café, tak budete mít možnost zkusit napsat nějakou otázku, která by vás zajímala, na kterou by vás zajímala nějaká odpověď. A já právě tadyhle s Robinem z režie potom vyberem, nebo Robin vybere v režii tu otázku, kterou bych tady, Láďo, jestli by si dovolil takhle z plenéru rovnou vystřelit. Ano. Tak by jsem ti položil. Dobře, tak já zaspívám, když jsem mluvil o tom undergroundu, tak buď Muchomorky, ale mě tak napadlo, že já bych zaspíval možná jednu Sváťovou písničku. Vy silní ve víře, v písmu kovaný, když začnou hubit pastýřem, tak kde jste schovaný? Když začnou hubit pastýře, tak kde jste schovaný?
tam mi stůlebek, sám nese svůj kříž a ty se zaskrčíš v davu. Zas jen přihlížíš a ty se zaskrčíš v davu. Zas jen přihlížíš, když už pak nemůžem. Jak to můžeš snést, Šimonem a ty z Kyreny? Jdi a pomož nést, Šimonem a ty z Kyreny. Jdi a pomož nést. I tam ten paní kněží tak často s ním byl, co blázníč, já toho chlapam nikdy nespatřil, co blázníč, já toho chlapa nikdy nespatřil. Kohout už jen chroptí, už ztratil svůj hlas, protože Krista zrazujem. Každý z nás, protože Krista zrazujem. Každý z nás, vysilní ve vířem, písmu kovaný, když začnou hubit pastýřem. Kde jste schovaný, když začnou hubit pastýřem? Kde jste schovaný? Hezky děkujeme. Já ještě zopakuju, povídáme si s římskokatolickým knězem Salesiánem, pastorem undergroundu a myslím si, že i Lidumilem Láďou Heriánem. Já se zeptám tedy, jak to vypadá v té režii. Máme nějakou otázku, kterou bychom chtěli položit tady? Tady hlas z režie. To je náš hlas z hůry. Mnoho lidí píše, že děkuje za tento přenos. Jsou rádi a pozdravují různě z celé České republiky. A nejenom z České republiky, ale i třeba tady z Vídně Ivana Stotan. A zrovna tady na mě vyskočil dotaz od Filipa Skály, který se ptá, zda bude mše na střeše u Ondry Kobzy. To by musela říct Ondra Kobza. Zatím se neplánuje? Zatím mi neříkal, no. Tak třeba teď koho to napadne, aby se něco takového zorganizovalo. Poprosím náš hlas z hůry, Robine. Máš ještě nějakou otázku, kterou by si nám chtěl položit, nebo teda Láďovi? Já si myslím, že si ještě počkáme a nějaké dotazy ještě asi pravděpodobně padnou za pár minut. Třeba. Dobrá, tak my budeme pokračovat. Mně napadlo, já jsem se tomu pousmál tadyhle pod rouškou, když jsi zpíval, že, a nechci se rouhat, ale že zpívání v roušce musí být řehole. Nechci, aby to vyznělo jako rouhání, ale jaký je řeholní život? Co vlastně to obnáší vůbec pro člověka, který se v tom nevyzná? A co vlastně třeba ten řeholní život člověku může dát, ale vlastně i o co ho může připravit? Je v Evangeliu podle Matouše. Mě trčí v hlavě taková, že jsem si zapomněl pustit kytaru při té písničce, tak se moc omlouvám, že asi nebyla slyšet. Jo. Ale v Evangeliu podle Matouše, tak tam je taková jedna pasáž, kdy učedníci se ptají Ježíše, jestli se muž může se ženou rozvést. A teďka Ježíš tam na to odpovídá, prostě nějak jako sam řeší jako ta otázka manželství a teďka jako ten jeden učedník, já nevím, který řekne, no když je to teda tak, tak to je potom lepší se neženit. Jo? A Ježíš na to odpovídá tak zvláštně, když bychom to četli ve komunickém překladu, tak tam je, někteří se nemůžou prostě být manželé, protože jsou k tomu od narození nespůsobili, někteří nemůžou vstoupit do manželství, protože k tomu učinili nespůsobilými lidé a někteří nevstupují do manželství, protože se ho zřekli pro království Boží. Jo? A
Mně se to vlastně jako nelíbí tady toto, protože to je podle mě špatný překlad. Ale to se ale nedivím, protože ono v tom řeckém textu je to takové docela drsné. Tam je to tak, že někteří jsou eunuchy od narození, mm-hmm. někteří jsou eunuchy, protože je tak učinili lidé, a někteří jsou eunuchy pro království Boží. Jo? Mm-hmm. Ten rozdíl, zřekli se toho pro království Boží a jsou eunuchy pro království Boží, je v tom, že to první vymezení je vlastně jako negativní, a ten první popis, a ten druhý je vlastně jako pozitivní, že to vlastně rozhodnutí se pro, že to není zřeknutí se něčeho. Jo? A každý, kdo se stal řeholníkem jako já, tak to je proto, že ho fascinoval, jednou v životě ho prostě jako fascinoval Ježíšův životní styl, který prostě jako žil bez rodiny, neměl rodinu a vlastně celý ten svůj život věnoval nějaké kauze, věnoval vlastně něčemu věnoval. Něčemu, tak, vlastně ty první řády, které ty takový ti mniši ve starověku, tak to byli lidé, kteří vlastně chtěli žít jenom pro Boha a tak dále. To, co jsem já jsem salesián, že jo, tak já jsem prostě, ten náš řád, se tomu říká moderním slovem kongregace, že jo, tak vlastně ty kongregace, ty vznikaly proto, že ti lidé se vlastně chtěli dát nějaké službě ve společnosti, jakýmsi způsobem společně chtěli vlastně sloužit společnosti. To znamená žít životním stylem Ježíše Krista, který prostě jako neměl rodinu, a vlastně nežít ten život sám pro sebe, ale vydat ho vlastně ve službě nějaké potřebě v té společnosti. No tak samozřejmě, že když to člověk udělá, tak to udělá, takové rozhodnutí udělá jako mladý člověk. A pak ten život je prostě krásný, je těžký a i když je vlastně krátký, tak je i svým způsobem dlouhý, takže člověk na té cestě potká různé okolnosti, různě to musí vlastně znovu přehodnocovat. Může se v tom rozhodnutí prohlubovat, nebo může taky s tím rozhodnutím různě zápasit, jestli to bylo dobře. Tak je to vlastně podle mě asi jako v každém jiném vztahu, tak je to tak, je to podobně. Samozřejmě člověk musí... Jsme muži, musí člověk řešit vztah k ženě a musí vlastně ta jeho osobnost jakýmsi způsobem tu polaritu prostě integrovat, že jo. To neznamená vlastně jako, že žena v tom životě toho řeholníka nehraje roli, jsme obklopeni prostě ženami. A vlastně pořád jde o takové to, vlastně moje nejhlubší identita, bych řekl, že je, že vlastně to, co, kde se cítím já vlastně jako nejvíce svobodný, tak je, když si řeknu, že jsem služebník. Uh-huh. Ježíš říká v Evangeliu, že já jsem mezi vámi jako ten, který slouží. Tak já vlastně jako, když žiju tady tento rozměr, vlastně tak... Mně přijde, že jakýmsi způsobem vlastně jako ten svůj život naplňuji nejvíc. No. A vlastně dneska to mám tak, že já jsem salesián, ale mně přijde, že jako nejsem úplně jako dobrý salesián. Jo. Jako kdybych byl salesián, dobrý salesián, tak nevím, tak bych asi vlastně jako ten můj život by byl opravdu, že by ho vydal mladým lidem. Ale v mém životě nejsou jenom mladí lidi. Jo. Ale já vlastně jako, moje spiritualita se jakýmsi způsobem vyvíjí a já vlastně jako říkám, že já jenom vlastně jako odpovídám, denně odpovídám na to, co život přináší. Prostě, no. Tak to mám. Podle mě život přináší i v různých... obdobích i zklamání a i možná třeba pochybnosti nebo nějakou ztrátu víry třeba i. Stalo se někdy, že jsi jako zapochyboval nebo stalo se na světě něco takového, co třeba otřáslo nějakým způsobem, bytě na chvíli nějakou tvojí
tvojí vírou a viděním Boha a Ježíše teda v nějakém světle? Když mi bylo 41, tak jsem se zamiloval do jedné své bývalé studentky, prožil jsem vlastně obrovskou životní krizi. Jakýmsi způsobem jsem z toho, to vlastně nějak jako se to nějak jako uzavřel. Myslím si, že jsem jí prostě zničil život, nebo možná na nějakou dobu, já vlastně nejsem s ní ve styku. A já vlastně jako jsem, můj život nabral vlastně trochu jiný směr, nebo úplně jiný, protože když by se mi to nestalo, tak bych byl dneska jinde bych žil, a protože to mělo všechno jako nějaké důsledky potom. Ale vlastně to období toho těch asi 2-3 let, to bylo daleko nejtěžší období mého života, bych řekl. Těžší než moje emigrace, protože i to bylo těžší, nebo těžké, ale tak to bylo ale to bych jako, to ne jako, že bych jako ztratil víru, to ne, to prostě já jsem, to jsem nikdy nestratil, jo, to spíš jenom, že ta láska člověku podrazí nohy, ani neví. Spíš byla ta víra pro mě oporou, jo, nebo, tak, nebo ten vztah ke Kristu prostě, no. A pak ještě vlastně jednou, já si myslím, jako, že opravdu já prožívám, že Bůh, to člověk se pořád ví, dneska pro mě Bůh je jako život, na kterým já mám podíl, jo, to je prostě něco nádherného. Ale to jsem se dovyvinul na poslední roky, ale dřív jsem to tak úplně neměl, ale já jsem dřív žil s Bohem, který mě miluje a který mě přijímá a tak dále, ale který byl vlastně tak jakoby mimo mě. Jo? Dneska to mám trošku jinak. Protože duchovní život je obrovský adrenalin, prostě ty objevy, jako co člověk dělá. No ale tehdy umírá mi vlastně jeden takový blízký člověk a s jeho rodinou jsme se za něho modlili a čím více jsme se modlili, tak tím to bylo horší prostě. Jako kdybychom se nemodlili, tak by třeba jako bylo lepší, já nevím. Ale prostě to úplně tak jako otřásalo tím mým vztahem k Bohu. A pak vlastně, když skoro před mýma očima umřel 20 minut před tím, než jsme přišli do nemocnice za ním naposled, tak najednou jsem viděl, že je všechno v pořádku, jo, že když jsem se díval na toho zrovna zemřelého člověka, tak jenom jsem viděl, jako, že se nic nezměnilo, že všechno je tak, jak má být. No. Ale byla to pro mě taková krize, to byla. No. Promiň, já jsem ti nechtěl skočit do řeči. Jinak vlastně dneska je to, jo, v životě strašně, v tom světě, ve kterém žijeme, tak je strašně moc bolestí. Vlastně kněz se setkává s bolestí často prostě. Jo. Pro mě třeba v tom vězení, to je fakt bolest to hodně. Jako, no. Ale dneska to spíš tak jako, já prožívám, že Bůh je v tom s náma, jako, že on to bolesti taky bolí. No. Hezký. Určitě by stálo, já ještě poprosím, aby si nám zahrál další písničku. A tak ještě určitě bych chtěl naťuknout téma ještě, co se týče, o tobě se všeobecně ví, že ty podporuješ vlastně homosexuální vztahy a svatby a vůbec jakoby celou LGBT komunitu. Jak vlastně to vidíš ty, tuhletu komunitu, nebo já nechci říct menšinu, chraň Bůh, ale a jak to vidí vlastně i třeba tvoje církev, a že my všichni jakoby tušíme, že katolická církev k tomuhle tomu není úplně jakoby nakloněná, a ty seš římskokatolický kněz, tudíž mi zákonitě napadá, že bys to mohl být nějaký rozpor vlastně ve vedení vašem a v tom, co ty vlastně hlásáš. Jak se s tímhletím potkáváš, nebo stalo se někdy, že by ti někdo řekl, hele Láďo, už to trošičku jako přeháníš, ale pořád jsme teda jako křesťané, nebo něco takového? Tak já si myslím, jako, že zaprvé, když se řekne církev, jo, tak církev to je vlastně jakoby něco abstraktního. No, církev tvoří jednotliví lidi. Jo, a není to tak, jako podle mě, jako, že církev hlásá, ale prostě jako jednotliví lidi něco hlásají. Samozřejmě, že jsou nějaké církevní dokumenty,
Já vlastně jako rozumím, jak takové dokumenty vznikají, jo? Protože já jsem, že prostě, já jsem biblista, že jo, prostě mám ten doktor biblistiky a tak dále. Vlastně než se člověk stane doktorem biblistiky, to je hrozně dlouhá cesta a musí vlastně jít hrozně hluboko do toho oboru, jo. A všechny ty obory jsou, když jde člověk hluboko do svého oboru, tak vlastně nezmude mu, než být před realitou toho našeho světa prostě pokorný, jo. Takže já vím, jakože když je nějaký dokument tady na toto téma, tak ten dokument je výsledkem nějakých diskuzí, nějakých hlasování, je kompromisem nějakých názorů, že jo. Je to dokument, který jde určitým směrem, prostě opírá se prostě třeba, pokud budu biblista, tak o určitou interpretaci Bible prostě, jo. A já můžu mít prostě jako na to svůj názor. Já vím, jako, že to není tak jako černobílé a jednoznačné. A mě to jako svým způsobem jako v tomto smyslu velice osvobozuje. Jo? Protože myslím si, že si můžu mít, jako můžu si dovolit mít prostě jakoby širší pojetí těch věcí. Jo? Pak to taky souvisí s pojetím Boha, který člověk má, jo. Určitě pojetí třeba Boha, když budeme v katolické církvi, který má František, papež, tak si myslím, jako, jo, to je dáno jeho osobním příběhem asi a tím a tak dále, tak mi je prostě hodně blízké, že jo. Tak já, to si ale člověk buduje celý život, buduje si to, je to dáno jeho původem, tím to zažije, co ho ovlivní, co vystuduje, co protrpí a tak dále. Tak já mám vlastně jako na ty věci určitý názor. Ale já vlastně jako nechci být jako ten, jakoby, který hlásá něco jiného než církev. Jo? Já to prostě, já nechci být prostě chytřejší než církev. Protože to by prostě, já chci být jako... Já vlastně jako, když přijde za mnou ten nějaký člověk, tak... Já rozumím jeho bolesti, rozumím jeho příběhu a můj Pán Bůh je ten, který mu rozumí taky. Jo? Tak. A tam to končí. A já vlastně jako nechci posuzovat, jako co k tomu říká církev. Myslím, že to vypadá možná tak oportunisticky, ale já nemám potřebu to kritizovat. Já jenom prostě, když ti lidé za mnou přijdou, tak já jim prostě mám pocit, že jim rozumím a vím, jak jim můžu pomoct prostě. Tak to já prostě jako mám, no. No to je ale krásný, ty, jak to máš, ale. Láďo, já tě poprosím ještě zase o další písničku, jestli bychom mohli. Ano. Povídáme si s Láďou Heriánem, je to římskokatolický kněz, salesián a vlastně hudebník, pastor tak undergroundu. Kytaru pustím teďka. Máme zapnuto. Ani tě slyšeli i předtím určitě. Já vám zahraju, její autor této písně řekl, že to je píseň komunistická, jo? Já to pak vysvětlím. Je to taková prostě známá píseň. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Wow. Imagine there's no countries. It isn't hard to do, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Why? You may say
I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will live as one. Hele, podle mě to bylo úplně nejlíp rockově undergroundově, když jsi zahodil tu roušku. Zajímalo by mě, když takhle hraješ a vlastně jsi hudebník, nebo je ta kytara s tebou jako velkým průvodcem a spojencem, myslíš si, že vlastně jakoby hudba a církev a náboženství a Bůh, že to nějakým způsobem může být propojený? Existuje třeba nějaká satanová hudba? Teď jsem to hodně teda přehnal, ale jak ty vidíš vlastně hudbu ve spojení s lidma a vírou? Já si myslím, že Bůh je jako hudba. Jo? My žijeme v Bohu, Bůh je všude. My máme na něm podíl, já to tak mám. Jo? Bůh není někdo, kdo je na druhém břehu mého života jako objekt, který mě pozoruje, který je nějaký účetník, který mi to spočítá, nebo policajt, který mě sleduje. Bůh je pro mě někdo, kdo je se mnou. Já jsem v něm a on je ve mně. A Bůh je pro mě, jak říkal Václav Havel, říkal, že život je radostnou spolúčástí na zázraku bytí. Tak to je přesně ono, to, co já prožívám. Bůh je prostě pro mě bytí pro, jo, bytí, které se dává, milující bytí. A já vlastně na to mám podíl a to je prostě zázrak. A to máme spolu s tou kytkou, to máme prostě spolu s přírodou, to je prostě nádherné, že jo. A s hudbou je to, jo, a to jsem chtěl říct. A že vlastně jako Bůh jako kdyby byl, se stával konkrétní tehdy, když vlastně se o něm bavíme, jo. Nebo když vlastně já myslím na něho, já když se prostě jim nechám milovat, jo, tak vlastně vlastně skrz tu mysl člověka, tak se Bůh nějak najednou stává vlastně jako, který tady je, tak se najednou jakoby zvědomuje, nebo jak bych to řekl. A s hudbou je to to samé, že jo. Hudba je všude tady, jo. Jenom ji někdo musí slyšet. Musí někdo prostě třeba zapsat do not a zahrát, že on musí vlastně jako zhmotnit tu hudbu, která je vlastně tady úplně všude. A, to, a třeba můžeme říct, že i Bůh je třeba hudba, že jo? Já s tím nemám problém to tak říct, protože jakoby to všechno bytí je vlastně jako jedno, jo? To je jako jedno, no. A teďka, jak jsi říkal o tom satanu, nebo ještě bych řekl, že říkal, existuje jedna taková poučka, že ens bellum verum et pulchrum convertuntur. To znamená, že bytí, krása, dobro a pravda, pravdivo, jo, že je vzájemně vlastně jako zaměnitelné, že to je vlastně jedno a to též vlastně jako, jo. A je vlastně, když třeba já mám bohoslužbu, tak je strašně důležité, jaký typ hudby tam je vlastně, protože ona, ta hudba jako slouží té atmosféře a pomáhá vlastně jako pomáhá vlastně jako lidem, aby prožili, že Bůh je s náma a že je tady a že jsme milovaní. Jo?
No a teďka jako když se mě třeba ptá někdo na toho Satana a tady na tyto věci, tak já vlastně jako na to říkám, že mě to vůbec nezajímá, takové blbosti. Jako, jo, že jestli prostě to někoho zajímá, jestli to vlastně někdo se tím teda chce nechat inspirovat, mě to prostě nezajímá. Jo. A já se tím nezabývám, protože jako když člověk žije vlastně já vlastně jako já to nepotřebuji ve svém životě, jo. A já jsem vlastně jako naplněný tím, co prožívám, a já to nepotřebuji. A já vlastně jako to nemám potřebu ani nějak jako posuzovat. Já vlastně ani o tom nic nevím moc prostě, a mě to vlastně jako to je tak jako mimo mě jako, no. Tak to já mám, no. To je v pořádku. No. To je v pořádku. Já teda potřebuju jenom, pardon, omlouvám se, já jsem se teďko trošičku ztratil časově a nejsem si úplně jistý, ještě máme dost času, tak to je super. Tak, já se tady podívám ještě tady do taháku. Jaký... jak si mi... dnešní doba... Tedy vrátím se zase ke krizi a k naší koroně a k takovémuhle stavu, protože pro spoustu lidí je to velice výjimečný stav. Vlastně nemyslím si, že někdo něco podobného zažil. Moje babička mi to přirovnávala vlastně k válce, když oni museli zatemňovat a zůstávat doma, nemohli vycházet. A tak měl by si třeba nějakou i třeba radu nebo i nějaký jakoby pozbuzení k téhletý dnešní době, protože já teda nepochybuji o tom, že i nějací seniori nás sledují tady na Facebooku v živém přenosu, ale myslím si, že zrovna pro seniory zrovna tahle ta doba musí být absolutně jako nejtěžší. Ať už je to nějaká ztráta kontaktu s rodinou nebo vůbec se sociálním světem, a navíc ještě ten čas je už poměrně dlouhý. Jako... Já třeba to často sleduju v tom veřejném prostoru, že padají tady otázky tohoto typu, nebo případně otázky, co si z toho, jako my civilizace, vezmeme za poučení, nebo jestli to není boží trest prostě. A já vlastně se přiznám, že si s takovýma otázkama úplně moc nevím rady, nebo lépe řečeno s odpověděma. Já třeba vím, že prostě pokud je to pro někoho těžké, tak to prostě jako musíme vydržet. Já vlastně žádnou chytrou odpověď na to nemám. Třeba moje maminka má 82 roku, taky musí být jako pořád zalezlá doma. No a tak prostě každý den jí volám, dívá se prostě jako na televizi. Vlastně to, co lidi jsou zvyklí dělat, tak to obvykle dělají, a když jim poradím, jako, já nevím, kdybych řekl mamince, dívej se na ČT Art, tak se na to stejně nebude dívat, že jo? Tak prostě, já nevím, jako, co se dá radit. Prostě to se, já si myslím, jako, že jsou v životě období, které prostě musíme vydržet, prostě, no. Zase si mi nahrál s tím, je to boží trest? Je to, dá se to takhle brát? Nebo myslíš si, že existuje něco, za co by nás třeba Bůh mohl jakoby trestat, nebo v dnešní době? Můj pán Bůh, tak jak jsem ho vlastně popsal a jak o něm mluvím, tak já si myslím, že to je úplný nesmysl. Jo? Že vlastně, že Bůh nějak netrestá, a myslím si, že ani nějak jakoby neovlivňuje dějiny, nebo jo, že to, co se děje, tak to je, ta příroda má svou autonomii a člověk má svou svobodu, a to, co se děje, prostě to prostě podle mě jako nemá s Bohem nic společného, pokud nějaký je, nebo s tím, v kterou já věřím, to nemá nic společného, ten je v tom s náma. Ten prostě. Je v tom s náma. No. Krásný. Láďo, my už budeme pomaličku končit teďko, ale já než to tady celý ukončíme a poprosím tě o nějaké slova na závěr pro všechny. Tak tady mám pokyn z režie, že máme ještě otázku, snad jsem to pochopil správně. Tak Robine, prosím tě, mohl by si nám přečíst otázku, kterou jsme dostali tady na Láďu Herina? Ano, Andřej, určitě. Paní Květa Chrvátová prosí o slíbený komentář k písni Imagine. Aha, to jsme zakecali. Ano.
Ta písnička, John Lennon řekl, že je to píseň komunistická. A ta písnička vlastně vypráví o tom, že o takové jakoby utopii, ve které jako všichni lidi budou všechno sdílet, tím, jak budeme všichni vlastně všechno sdílet, nebudeme vlastně jako nic potřebovat, protože budeme všechno mít a budeme se mít rádi a tak dále. A to znamená, jako, že nebude potřeba jako války, nebude potřeba nikoho zabít, nebudou existovat žádné hranice, nebude potřeba nikoho prostě oloupovat. No greed, no hang, žádná ta, když člověk po něčem baží, a žádný hlad, protože všechno bude mít, tak to je vlastně taková utopie. Jo? Ano. A mně ale přijde, že člověk tu utopii potřebuje, jo? Že my například jsme teďka v té koronakrizi, jo? A my vlastně jako potřebujeme vědět, že ona jednou skončí. A ta utopie není něco negativního, ta utopie je vlastně nějaký cíl, ke kterému spějeme, jako ke kterému se vztahujeme. A mně přijde, že to, co je, když se třeba říká, jaké kořeny má ta naše evropská, euroatlantická civilizace, tak to je vlastně ten jeden kořen, je tady ten židovsko-křesťanský kořen, kde to pojetí času je lineární, jo? Kdy vlastně jako my od někud někam jdeme. My se vlastně jako netočíme furt dokola, jako na východě prostě, abychom se osvobodili z toho lidského koloběhu, životního koloběhu. My prostě jako od někud někam jdeme. My potřebujeme pořád mít vlastně nějakou naději a nějaký cíl, že jo. A vlastně ta písnička o tom zpívá a já ji prostě rád zpívám, protože mně přijde, že to je potřeba, že to vlastně hezká písnička, no. Písnička je to krásná. Krásně mi nahráváš. Zajímalo by mě, kdy bavíme se o utopii a o takových věcech. V dnešním světě nebo v dnešní době se zase hodně mluví i o komunismu, mluví se i o době minulé. Někteří říkají, že to bylo lepší, někteří říkají, že teď je to lepší, akorát člověk musí zatnout zuby a makat. Vlastně pro mě, jakoby jak já žiju, tak mě vlastně myšlenka komunismu přijde taky vlastně utopistická, ale vlastně chápu to, proč to naše prarodiče zajímalo nebo proč tomu třeba uvěřili. Myslíš si, že vlastně jakoby i ta těžkost té doby člověka svádí k těmhle těm věcem, ať už k víře, nebo tedy k tomu, k té politické soudržnosti, nebo ke komunismu, nebo... Tak já si myslím, já mám 60 let, jo. Generace mých rodičů, tatínek se narodil 26, maminka 37, takže vlastně oni byli mladí po válce a pro ně vlastně jako ty, a byli ze zemědělství, tak pro ně takové ty útrapy válečné. Já tomu rozumím, jako že se nechali vlastně s prominutím zblbnout nějakým prostě jako zářivou budoucností. No. A dneska vlastně, proč vlastně ti mý vrstevníci potom šilhají, někteří teda, jo, potom šilhají zase zpátky. Tak já jsem žil v komunismu 27 let a 2 roky jsem byl emigrovaný, takže bych žil 29 let, jsem ročník 60. Tak vlastně ti moji vrstevníci potom šilhají zpátky, někteří teda jako podle mě proto, že prostě byli hlavně mladí, jako no. A vždycky jsou ve společnosti je určitý typ lidí, který prostě jako po ničem jiném než po nějakým já nevím, ty se špatně říká. Já tomu rozumím prostě, proč někdo potom znovu touží, jako no. Už jako, no, že se v té dnešní době může asi nějak těžko. No. Jsi i ty ten z těch lidí, kteří v dnešní době vidí nějakou paralelu s tím komunismem a s tou naší předrevoluční dobou? Máš pocit třeba, že se to tak nějak trošičku vrací. Je pravda, že v dnešní době jsme rozděleni v uvozovkách, nebo říká se, že jsme rozděleni na Čechy a Moravu, na Prahu a Brno, na Pražskou kavárnu a zbytek republiky. Máš pocit, jaký máš vlastně pocit z téhle situace a z téhle naší nálady u nás v Čechách teďko? Já tě nešetřím s těma otázkama, mně je to jasný. Mně to nevadí, já jenom nevím,
jako co se tady může říkat a co nemůže. Může se tady říkat podle mě úplně cokoliv. Jsme v Rock Café na Národní třídě a myslím si, že Pražskou kavárnu tady máme taky rádi, ale já myslím, že může říkat cokoliv chceš a na cokoliv máš náladu. Do něčeho tě tady rozhodně nutit nebudu. Dobře, tak já, když to řeknu tak, tak volil jsem pravý opak toho, co tady máme. No. Já taky. Nestyď se. Myslím si, že to hovoří za všechno. No. Hmm. No. Takže k tomu vlastně není moc není co říct. K tomu, co pojďme, to, pojďme, to, pojďme to schodit ze stolu tím. Já jsem, vím o tom, že máš taky pár svých písniček. Ty jsi říkal, že nerad hraješ, protože se vždycky bojíš, že budeš mít okno, nebo že je nezahraješ, tak jak bys chtěl. Oni jsou hlavně trapné. Jako. Ale prosím tě, žádná písnička, která vznikla, není trapná. Myslím si, ty jsi nám tady na zvukových zkoušce vlastně jednu hrál, která je tak rychlá, že by se to s tím dalo i zvládnout. A já bych chtěl, aby tě vlastně i diváci, kteří tě neznají, tak jak znají tě třeba jenom z televize, nebo naopak vlastně jenom z té církevní roviny, aby tě třeba měli možnost vidět i trošku jinak. Dobře, tak to bude punková píseň, kterou jsem složil, když mi bylo asi 20 let, trvá asi 15 vteřin a jmenuje se Motorka. Koupím si novou motorku, nechal jsem ji přes notovorku, policajti hlajzli, nosím ji čmajzli, koupím jsem si druhou motorku. Nechal jsem jít přes novorku, policajti hajzli, noc mi čmajzli, došli mi peníze. To je venče. Láďo, ještě vlastně úplně než tady tohleto pro mě moc milý povídání ukončíme, ani se mi vlastně nechce. Chtěl bych tě poprosit, měl by si ještě třeba tady z pozice svého, z tvé pozice a kněze, nemohl bys nám říct nějakou happy message nebo nějaký požehnání pro do další doby nebo něčeho takového, i pro nás třeba nevěřící? Já vám řeknu jedno požehnání. To se jmenuje Aaronské požehnání. To je v Biblii, je to v knize Numeri, závěr 6. kapitoly knihy Numeri. A tam se říká, ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář. Jo? A já si to představuju tak, že já to vždycky ukazuju, když prostě jsou dva lidé, kteří se mají rádi, třeba Jeníček a Mařenka, tak když jde prostě Jeníček jde a teďka Mařenka ho uvidí, tak co udělá? Tak se rozzáří. Je Jeníček kde? A když se Jeníček otočí a vidí Mařenku, tak se rozzáří. Ještě když Mařenka září, tak Jeníček se rozzáří ještě víc, než kdyby nezářila. Že? A ty ti lidi vlastně na sebe září, protože se rádi vidí. A Hospodinova tvář, to je takový antropomorfismus, podle mě jako neustále září, protože člověka rád vidí. Tak já bych každému chtěl popřát, aby vždycky věděl, že je milován. Aby to vnímal, že je milován. Protože to je nejdůležitější, abychom cítili, že jsme milováni. Já myslím, že nic hezčího už jsme nakonec takhle říct nemohli. Dámy a pánové, přátelé, kvalitní zábavy, dobré muziky a skvělé společnosti. Já vám moc krát děkuju za to, že jste s náma byli dneska tady v klubu Rock Café, že jste si tady s námi měli možnost povídat. Já hrozně děkuju, Láďo, tobě za to, že jsi přijal naše pozvání. Pro mě to bylo velice, velice povzbuzující a obohatilo mě to, myslím, že i vás. Přál bych vám, aby jsme teda na sebe zářili, jak si Láďo říkal. A mějte se krásně, budeme se těšit zase třeba příště. Láďa Herián, římskokatolický kněz Salesián, pastor českého undergroundu. Děkujeme. Děkuji. Naschledanou. Díky.